a dneska to je z Minecraftu. Dneska lidi tady mám pro vás jednu takovou krásnou perličku v Minecraftu, která pro mě moc velká perlička nebude, protože já už to vidím, že za chviličku mě bude totálně blbě, jo. Bude to fakt divný proč. Dokonce makina už teďko dávno ukazuje, že za chvilku tady bylo Blade do Hajzlu. Zatím to teda jako vypadá, že to jako bude normální klasický Minecraft, jo. Vidíte, že to prostě opět tady všechno v pohodě. Až do té doby, když dáme v 5 a vy si všimnete, že všechno je vlastně otočený úplně totálně na stranu a já chodím na stranu, takže kdykoliv prostě já bych třeba skočil teďko tady dolů, tak pletíme úplně totálně do řitě, což jako drát fakt jako nechci, jo, takže maximálně tady může být nějaký parkour nebo něco takového, že všučím na to, že prostě fakt jako, jo, přeskakujeme přes tyhle ty stromy. Máme tady klasický parkour malé přestrovy, protože jediný nic jiného vlastně teď dělat nemůžeme, ne, dělám se legraci. to je lidi Minecraft na stranu, jo, a dneska si dáme takový menší gameplay z tohohle modu a já jsem na to strašně moc zvědavý, ty krásy, jestli se mi z toho neudělá šoufl, nebo prostě blbě, protože co si budeme, je to fakt jako na palici a jako trošku se mi z toho začíná točit hlava, ne že ne. Takže jo, pokud se vám bude velik líbit a chcete pokračování z tohohle, tak na 100% hodit like a když tady bude prostě tisícovka lajku, like, tak hodíme nějaký pokračování a jestli se, se mi z toho udělá blbě, tak to bude fakt na prd. Ok, jdu se to vrnout. No, na začátku měl bych si asi udělat nějaký jako nejvíc jako nějaký věci, že jo, Cháme, chápeme se. E, za, samozřejmě mohli bychom si udělat i nějakou základnu, mohli bychom je minovat dneska. Já jsem to celkem zvědavý, co a jak dneska vůbec jako zvládneme dělat. Tady ten mod zároveň přidává i nějaký věci, jakoby, že nějaký věci, když budeme minovat, tak s tomu budeme moc získat nějaký prášek nebo něco takového. Nevím, ale e, uvidíme jako co z toho vůbec jako nějak jako dneska vytřískáme. Hele, já teď kolem nevím, jak se mám jako zašprajcnout, aby mi prostě ty bloky nespadly někam, když vlastně logika, jenom ty seš na stranu, takže věci normálně padají dolů, chápeme se, jakože tak, jak by klasicky měli, takže já normálně klasicky jenom takhle tady vy, vykopu tady ten blok, čušte na to, a ten item prostě klasicky spadne jenom dolů, jenom já sám prostě jsem na stranu, jak debil, čušte na to, jo, prostě, čekajte, a... Halo, Počkej, já tam nemůžu teďko nic... Jo, chápeme se, jenom já jsem takhle na stranu hozenej. Což je docela dost tipný, že když sečneme, že v inventáři jsem taky takhle jak dement. <laughs> takže jo, takže všechny itemy prostě padají klasicky úplně totálně normálně, jak by prostě měly. Takže já teďko tady jeďko můžu hodit ještě tohoto, můžeme uh, skácet tohleto, padá to samozřejmě taky... Ne. Proč to spadlo takhle dolů? jako, víte co, jako, daleko ode mě, já, já, kdybych skočil sem, tak letíme úplně totálně do řitě, jo, což mě se reálně jako moc jako nechce, protože už mám nějaký věci, ale pro info, to vám řeknu na začátek rovnou, že já jsem si tady nastavil v tom světě, aby mi teda jakoby se itemy, uh, jakoby když umřu, tak itemy se mi prostě nechají, jo. Nastavil jsem si to, brzy, jak bychom tady v tý, v uh, té mapě neudělali vůbec nic, jo. Prostě neudělali bychom v tomto světě nic. Prostě, jo, čuš to, jo, co se stane, jo. Prostě, máme tady dropr, jo. A, hup, jak teďko, ne. Takhle to dopadá. Takže, jo, my se hezky zase spavneme tady takhle, jako jsme se spavnuli teda předtím. Problém je teda trošičku to, že teda... Mě by reálně zajímalo, jak by jsme plavali. Ja, jak by to vypadalo, kdybychom plavali, jestli bychom... Jako, padaly v té vodě, nebo... Hej, já fakt nevím, to pak budu muset vyzkoušet. Dobrý, já bych dneska chtěl určitě i minovat v tomhle módu, určitě nějak, nějak, si to tady jako potom pořešíme, ale teďko momentálně tady já si musím teda vzít tady tyhle ty bloky, uděláme si teda krafták, aby jsme aspoň něco teda jako měli. Nejhorší na tom to, že položit to, můžete dát jako takhle a vlastně vidíte na ten krafták ze zhora, je to takový vtipný prostě. Vezmete si teda styky, uděláme si samozřejmě nějaký ten krumpáč a máme prostě kamenné věci. Takže, počkej, ten, ten bych si jako rád vzal, takže ten krafták ten si jako vezmem. Co takhle, kdybych doletěl k něčemu, kde prostě budou nějaký, když já ten doletím vlastně nikam, tamhle. Hele! Co takhle, kdybych doletěl tamhle k té vodě, a dosáhli bychom toho, že tam je teda kamení, jo. Co takhle, počkej, tak, tak jedem, jo, hele, počkej, pojď, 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 ne, to je to nejhorší, že já nemůžu prostě ani měnit, měnit jakoby ten směr toho, kde my jako lítáme, to je, to je fakt jako na prd, Počkej, ale tamhle už máme kamení, My se nechce kopat, jo, prostě chápeme se, jo, já jsem líkná svědě. světě. Uh, co kdybychom tam dojeli? Sakra Dvě a půl srýčka, tak to není moc dobrý um, a tak prostě kašlem na to, jo, prostě budeme kopat Uděláme si prostě takovej jakože Baráček v tom, že prostě jako jdeme jenom, my, my teďko neustále teďko půjdeme jako víc do, do hloubky, že jo V tom je to nej, nejvtipnější, že my prostě půjdeme jakoby no Jakoby dolů Ale my to vidíme, že jdeme na stranu, to je taky asi nejvtipnější, co jako může být Takže já se vezmu teď krásně Kámen a um, prostě bude mít aspoň ty, nějaký ty základní věci, počkej, teď si dáme krafťa, <laughs> jak to je ze spoda, <laughs> Ježíš, to je hustý, ok, uh, teď si uděláme teda kamenej krumpáč, dobrý, a vezmu si další teda další zase stone, no a já bych jako byl nejradši, kdybychom našli nějakou teda kejvku, jo, to by bylo jako asi nejlepší, co by mohlo být protože bysme jako nemuseli nějak jako extremisté jako minovat a víte jako koho, koho zajímá prostě když jako minuje neustále jako jen takhle jsem tam jenom prostě minujete jen jako rovně, to je takový naprd. Já bych nejradši byl, kdyby jsme teda mohli si uh, najít nějakou kejvku, což to tohoto modu teda problém asi trošičku bude a kdyby jsme mohli prostě nějak jako Prohledávat kejvku, jo, chápem se. Uh, Kdeže byl teda? Tam to bylo, že jo? To, to je ono, podle mě. Tak počkej, tak já mám tady nějaký teda. Tady mám nějaký bloky, nějaký dirt. Uh, jo! To bychom rádi se tam mohli nějak dostat, ne? Počkej. Uh, nebo co je to tady? Ne, to není kejvka. Počkej, já se vys. vys vykopu se nahoru. <laughs> ne! Yes, počkej, takže fakt to možná bude kejvka, Hej, počkej, tak jdeme dolů, jo. Jdeme dolů. Jo! A víte co je nejlepší? Že lava na vás nebude padat takhle. Jo! <tipí> <tipí> to, je, to je asi dobrý. To je, to je fakt dobrý. To je fakt dobrý, jako jo. Uh, Maky mě natáčí. To je fakt jako super. Uh, lidi, právě jsem slyšel zombíka. To není moc dobrý. Já nechci. Nechci. Já, vlastně. Hmm. Já teď nad tím přemýšlím. Jak se vyhnout zombíkovi? Když on bude, bude dole, a já bych se já bych vlastně mohl takhle vyskákat nahoru, a on by na mě teoreticky neměl dosáhnout. Takhle by se to dalo ohtat, ne? No, hlavně je to, že máme teda čtyři irony, to je jako nejdůležitější podle mě teďko v tuhle chvíli, ale nemám žádný koul, to je, to je trošku na prd, počkej, počkej, ale já tady, já tady nic nevidím. Já tady vůbec nic nevidím a trošičku se přestávám orientovat, kde je nahoře a kde je dole. Takže já to by fakt jako deprimující, jako fakt. HODNĚ Já tu makinu zbiju, ona tam furt neustále dělá jako oči nahoru Jo, to ti věřím Já si udělám asi pec, abych si udělal teda aspoň nějaký uh, Koul a podobně, i když se nad tím přemýšlím, že jakože já jsem si nenarubal prostě surový dřevo, tak nemám prostě koul mm, V tom případě Tak počkej, já si aspoň teda udělám lopatu Aspoň aby se neřeklo a teď si to teda prokopem, jo? Prokopem se teda ven, že mám začíná být noc, to si až legraci země. Já si tady teda nakopu nějaký dřevo, musíme si udělat takovouhle malinkatou nějakou cestičku. Když máte fakt divný, jak se takhle to je prostě celý na, na stranu a... Vy prostě neustále chodíte takhle jako jenom. Počkej, to to, to počkej mě. Počkej mě! Proč to ke mně nechce? Ježiš Maria, no tak, tak spadni dolů. Počkej! Ten blok je fakt sere. Proč? Ježišmarja, počkej, taky jinak, jo, tak takhle. Dobrý, mám ten blok, tak můžu jít zpátky. Měl bych se asi tady pomalovali, ale jistě tady třeba zavřít, protože... Nechci riskovat to, že by najednou tady prostě vycházely, mo jo, přicházely mobky zvenku, že jo. Tak, hele, Funenska, necháme si tady vypálit teda tohleto. A takhle, aspoň, aspoň jako nějaký ten kol budeme mít, abych si jako nejradši udělal právě nějaký točky, chápeme se jo. Tak aspoň nějaký točky budeme mít. Uh, teda já v to aspoň doufám, bude mít asi dva čárky. Já nemám zase, ale mm, tohle mi fakt začíná jako dost jako štvat. Dám to mám asi jedno tohleto, já si budu muset udělat tohleto jo, ty plenky si uděláme. Sticky. Tak a díky další čárkou. Možná bych tam hodil teda, ten wooden pickaxe, aby aspoň, aspoň, se dopálilo tohoto dřevo, chápeme se. Tak, dobrý další čárkou. Tak, hele, uděláme si teda torčky, aspoň teda nějaký, jenom máme jich 12, to je fakt jako super. Um, vykopej tohle, tohleto a jdem se asi vydat nějakou prostě proskoumávačku tady teďko, když teda jako... Jo, jsem zvědavý jako jak teda přežijeme tady v tomhletom, Hlavně, jestli tady, tady jako najdem nějaký věci. Počkej, tady máme teda další lávu. Ha, tam máme koul. Je, dobrý den pane. Ano, a takhle to vidíte, jak se mu můžete vyhnout, jo. Prostě on za váma nemůže. <laughs> to je to fakt dobrá pochcávačka. Ale, skeleton food po vás může pálit, což teda jako je dost na prd. Pěš ne počkej já, já ne, nemůžu utíkat teďko, protože jinak začnu padat jak debil. Počkej, takhle, Yes. Uh! Tvý OK. okej. Pohodě, v pohodě, v pohodě, v pohodě, v pohodě Já ani nemám ani žádný jídlo Počkej, to dřevo jsem Nebo dřevo, to, to maso je tamhle, jako no, takže počkej Odpal Odpal Vy je koukáte prostě nahoru a on prostě neustále za váma jde To je úplně taký deprimující, že... Hej kámo On jde furt za tebou, mu neutečeš tím, že jsi prostě tady na zemi To <laughs> je fakt na Dobře, hele, uh, tam asi přeskočím Teď si vezmu ten koul, ať máme tady nějaký točky zase, jo? A můžeme pokračovat zase dál. To je fakt tak... Úplně na hlavu postavený mod, to je fakt šílený. Kam to... Jak to, že to padá do... Jo, aha, já jsem jakože na, na tom. Nahoře. já jsem si myslel, že tohle teď bude padat zase dolů, že jo? No. Já už se v tom přestávám orientovat, tohoto už se mi moc nelíbí. Tohle se mi fakt jako nelíbí, počkej. Pod, pod, takhle, vyskoč, ano. Tak, teď to bude, tohoto spadne dolů, jo. Vidíte, že my jsme v podstatě jako by nahoře, jo. Na, na, horním. Ne! Už jste se skeletona. Do a já nechci spadnout. Prosím. Potom musí spadnout, ano. Tak, tohle vykopej. Tak, to bychom měli. Tak, a teďko se musím nějak pohodlně, pomaličku dostat radou Tak. No a počkej, teď si, musíme dát tady, tady bloky. Hop, dobrý. Tady vylezu nahoru. Cajk. A máme nějaký teda to maso, jo? Tak aspoň teda to maso si můžu teda sníst, když teda jako Rotten Flash teda jako k ničemu. Protože po, po, po něm získáte hunger, ale já bych spíš jako chtěl teda jako to, abych neumřel, jo? To je spíš pro jako důležitější. Tam se kouká, můžeme dostat teda dolů. Že bych teda si udělal nějakou základnu teda dole, to by mohlo, mohlo možná být. tak já tady tohle se hezky takhle vyskáču. No mě v podstatě jako stačí, když jenom vykopu si takhle jako místo, ve kterém teda jako můžeme jako jít dál, takhle tudy. Tak, uh, no asi budeme skákat po dirtu, nebo já nevím no. Jo, a to je konec, já myslím, že tam jako něco ještě bude. No tak to je naprt teda. Jako problém je teda, že jsme nenašli žádnou teda jo. Žádnou kejvku, ale já se nechám asi zabít lidi. Dobrý, respawním se. O, oh, kravka, paráda. A jako trošku mi to teda jako štve, že jsme fakt tu kejvku nenašli, ale pro mě je to teda docela dost na... Zdá se mi to, nebo máme lagy? Počkej, kolik, kolik mám FPSek? Proč mám sakra 20 FPSek jenom kvůli tomu, že jsem takhle na tu stranu? No to evidentně asi nebude moc dobrý pro můj počítač, teda koukám, pro, pro jakýkoliv počítač, to, že jste na stranu evidentně prostě Minecraft prostě asi ne, jako nebere, no. Co se dá ho dělat? Lidi, ale ještě na závěr, ještě než to ukončím, dneska, jako vyzkoušeli jsme si prostě tady nějakou, nějakou hru na stranu, když tak bychom třeba mohli příště něco udělat něco jináčího, na tu stranu, chápeme se, ale já bych chtěl zkusit ještě jednu věc. Jak to bude vypadat, když prostě neustále půjdeme dál. Bude se nám ten svět generovat dál a dál a dál a dál? Vypadá to, že... Ev Vypadá to, že asi jo, jenom kdyby tam teda nebyla ta podělaná skála, chápeme se. Takže jo, letíme! <laughs> Mám to jako jsem nedoletěl. Nevadí lidi, nicméně to... Dobře mi to spavnuje, ty krásno zajímavě. To bylo je dneska všechno z toho videa. doufám že se vám hoďte like. Pokud chcete pokračování, tak hej, hoďte tam ty like a můžeme něco dalšího dál, z tohohle šíleného světa natočit. A uvidíme se asi někdy asi příště u dalšího videka. Tak se zatím mějte. Čus.